dámy a pánové, dovolte mi ještě jednou, abych vás srdečně přivítala na večeru Křišťálový kamínek. Synci, poslala nám obrázek s názvem Pareže město. Another amazing. Thank you very much for your pictures because it was really playful and funny and joyful. Another one is Wendela Panagoda and her painting butterflies. Moc si ceníme toho, že jste našli odvahu se naší soutěže zúčastnit. Obrázky byly povedené a ocenění si určitě zasloužíte. Gratulujeme. And now it's our honor to give my first name in the world. Které máte za sebou, je nějaké místo, třeba tady v České republice, které jste ještě nenavštívil a máte to v plánu? Pár míst tady ještě je v České republice, zejména ta vzdálená místa v severních, severozápadních Čechách, Šumava. Křišťálový kamínek získává Marie Helena Radová. V současné době uskutečňuje svůj nový, v Ostravě nevídaný umělecko-socializační projekt Devítka. Rád bych byl účasten, ale opravdu si to nemohu dovolit. I would like to attend, but I really can't. Protože neznám nikoho, kdo má automobil, jenž bych dorazil do Ostravy. Jsem s úctou vašemu konání Roman Pišin. I wish you a smooth evening and I'm gladly with you, Mr. Pišin. Ještě jednou děkuji, vážím si toho ocenění. No a I want to thank the question. Deštští v Španělsku zvlášť, tam, kde je blášť. Ono mu zřejmě přeskočilo. Nepotřebuju, aby mě učil nějaký cvok.